Dobrý den, že? Draho. Tak já jsem rád, že tu jsem, že jsem se tady vůbec dostal, jo? Že to je vlastně něco jako z Nového Jičína se dostat jako do Prahy. Protože jako Nový Jičín vlastně je v poměru na počet obyvatel možná nejmín známé město v České republice. Protože takhle jeden vlastně jako kamarád, jo, který jako taky umělec vystupuje jako v každé horní dolní pomalu, tak mi říkal, že no, Nový Jičín, to je předposlední okresní město, ve kterém jsem ještě nebyl. Jo. A my nejsme ani poslední, jo? My nejsme ani tak jako bizarně nudní, že bychom byli jako poslední, kde ještě nebyl, my jsme předposlední. Předposlední to je, když dostanete z něčeho hodnocení 2 z 10, jo, třeba z písemky ve škole, jo, dostanete 0 nebo 1, jo, to je prostě ojedinělý úle, co jste se neučil, vykvakli jste se na to, ale 2 z 10, to je vidět, že jste se snažili, jo, že jste se fakt jako učili, ale není to tam prostě, jo, takže to bylo jako... Takhle jo, Nový Jičín jako není takový jako zapamatovatelný, protože jako jednak to neznáte, když jedete kdekoliv vlakem, protože tam jenom končí lokálka u nás, není to prostě jako Česká Třebová, všechny cesty vedou do České Třebové, že? Jediné, co nám zbývá prostě Nový Jičín, vyrábí se u nás klobouky, tak jsme město klobouku, moderna, no, to je za chvilku, co bude potom, město faxu nebo město teletextu, prostě, jo, asi jako na takové úrovni to je město klobouku. On to ani není nějak jako zapamatovatelný název, jo, že si řeknete třeba Havířov, tak víte, že tam není nejčastější povolání sociolog. No. Brunkál, jo, že to není taky úplně jako v Tichomořském ráji, nebo to, jo, prostě... A Nový Jičín, to je prostě, co to je jako nový, tak jako generický přívlastek, Jičín, co ani nikdo neví, co je. Jak si to máte zapamatovat, že? A vůbec i ten přívlastek jako nový, jo? Jak dlouho budem nový? Jičín máme 700 let, to prčí, že? Jako, takhle, u oblečení by se to hodilo. No, že jako tady ten svetr mám asi 15 roku. Tak můžu říkat nový, jo? Protože ho mám jako kratší dobu než ten starý, že? Tak to je asi jako, prostě máme jako novej svetr. Ale co nám to úplně nejvíc kazí, tak to je ten Jičín v Čechách, jako jo? Protože to, když řeknete prostě Jičín, někým se bavím, řeknu vlastně jsem z Jičína, a většinou jako se jako většina Čecháčků se hodí do takového jako pologramotného módu a řeknou room size. No? Ne, prosím vás. Jo? My jsme jako Nový Jičín, tam žádný room size není. Jo? Ale pak mi to jako došlo, že aby jsme byli jako slavní, jako obec, tak budeme muset vymyslet ještě lepší večerníček, prostě, než je ten, jako, než je ten room size, který by se odehrával v Novém Jičíně. No, nebo v New Jersey, jak říkáme u nás. No. Já jsem nelalkoval a teď vám řeknu, co jsem vymyslel. Takhle, Nový Jičín je aspoň jako poloznámý tím, že jakoukoliv obtížnější dopravní situaci než výjezd ze dvorka řešíme kruhovým objezdem. Dokonce i na satirickém serveru Necyklopedie, když si zadáte Nový Jičín, tak vás to přesměruje na kruhový Jičín. Tak to by bylo ono, ne? Tak já jsem myslel, jako večerníček, že by se jmenoval kruháčci, jo? Kruháčci, a každý ten kruháček by měl takový jako charakter, že? Třeba jako kruháč ušelky by byl takový prostě floutek, frajírek, ne? Kruháč u bazénu, to by byl zase takový jako správňák, prostě sportovec. U galerie tabačka, jo? Tak tam by byla zase kruháčka taková jako barbína, prostě, že chodila by nakupovat a tak, jo? Prostě. A tady ti kruháčci by zažívali spolu prostě různá dobrodružství. Byla by to docela jako taková statická dobrodružství, jo? Protože přece jenom jsou zalítí jako v betonu. Nebo by to mohl být takový jako romantický, možná řekněme jako lehce erotizující seriál. Takhle jako z dobrých důvodů, které jsem jako naznačil, tak kruháčci úplně nemůžou mít pohlavní styk. Ale můžou se, jako kruháčci se, totiž, jako můžou se rozmnožovat, ale rozmnožují se takovým jako zvláštním způsobem, úředním rozhodnutím.
fungovat asi tak, že starosta Nového Jičína jezdí kolem, třeba 10krát tak objede dva kruháče sousedící, no, takzvaně ojede, a za 9 měsíců prostě na ještě jako neobdělané křižovatce prostě vyroste jako stavební povolení minimálně. Ale úplně jako můj jako nejoblíbenější díl večerníčku seriálu, to je jedno, tak by byl do takového jako grind hororu možná a jmenoval by se Regionální revenge. A spočívalo by to v tom, že kruháčci by prostě vyslali to auto, že jo, po té jejich poště a poslali by pro Rumcajze z toho Jičína, že? A teďka by tam přijel, Rumcaj stal by na cestě mezi těma dvěma kruháčema a teďka kruháčci by měli schopnost jako ho trochu do ty nohy mu vlastně obalit tím betonem, že jo, by se nemohl hýbat a teďka z Kopřivnice by na pomoc vjeli prostě Tatrovky, jo, tak by rozsvítili na ty světla ve tmě na toho Rumcajze a pak by ho rozjezdili prostě a střeba mozek, že lítali všude. No a Rumcajz by prostě umřel, že jo, pohoda a Nový Jičín už by měl prostě tu největší slavu, že by, když se řekl Jičín, tak každý by si představil Nový Jičín, tak si to zapamatujte, prosím, a za díky.